odkoš, ale Samouru ani ten se nedokázal ještě uvolnit, ale vyroubal už jo, ale bohužel to bylo příliš pohybu, jenomže Kolínu to nebylo nic platné, protože obraný doskok kolem přesné střele sebral Samoura a je to Petr Macháč, ten si nejlepšího hráče USK do samotného průběhu sezóny, kterým byl bez pochyby Ondřej Salé, nakonec předal míč svým přídelníkům, teď konkrétně Číš, rozehrávač se snažil schodit